Ano, zabijačci. Vyrazil jsem do lesa, že si nám podvečer trail a docela jsem zasměl, no. Docela jsem připosranej. Jsou tady vlci. Jakože u nás, bez kýdech. Takže pičo, snad žádného nepotkám. Ty jeden. Os. Kurá, jdem na to. Zlato, ať to stojí za to, za vás. No a tak jdem na to. Brýle. Pičo, ty si asi nedám. Je tma. Rukavice sundám. Mobil mám, tady jedem zabíjačku. Jedem. Hned jsem tu zajebal kameru. Pičo, hned první ten. No. Sněhu docela dneska připadlo. Takže to nebude zadarmo. Ou. Ty pičo, kam to vede? Už jsem to moc nepamatuju. Jo, tady Braško. Ty pičo. Tu je hajdo sněhu, Braško. Tu je dost, tady byly kořeny. Pičo. Hupa. No, tak to moc hupa není, Braško. Pičo. Hustý. Hustý v tady, prosím. Snad to potkám pařec. Zas. Os. Kuda pes. Jezevec. Oj. Můžeš. Tady jsem asi minul trošku stopu kacky. Fuk. Fuk. Hou. Hou. Sněží skuter. Fuk. Kamera. Klapka jedem, vole. Zabijáčku. Ale dobré to je. Choďte na ty kola i v zimě. Kam se tady odbočuje? Tady asi. Tady není smrkový les. Je to zabřenkované. Tady nám vede trať. Tady. Píčo, tady přes pořezy. Fuk. Oh. Ten si jde. Tak, to musíme teda dodělat. Kurva, ještě, že mám z těch tošovic, co si najete na tom sněhu? Ty pičo, to se brnká, chrápče. To měl problém vyjet po lesnice s tím, Braško. No a ven. Tak. Ty pičo, aj ruky mi opala. No, jinak je to pěkně. No, půj, dívaj. Ne, čím pod kolo, radši. Tak. Tady jsem vyjel na trail. Čekaj, kama. Arima. Oj, pičo, to je po... Do sněhu. Vlci spí, já asi. Rypáci. Kunda pezezevec. Čo, nová halusa, ne? No. Tak, zabijáčci. Tak. Ty pičo, to je po náboj tady. Sněhu. Tady spadl nový strom. Po náboj, to jsem moc nevychytal. Tak, tady už to... Snad bude lepší. Zabijačci. Tak jedem. Pičo. Amerika pod mě. Kurva ve spreji. Kořeni. Ty pičo. Je toho sněhu a dost. Očistím tě, Braško. A jedem. Kunda pezezec. Kořeny, pičo, ty stromy. No, zvířátka mi to... pičo, relí, volal jsem se ale, že vlh vyje. Očistím. To možná bude skútr. Já.
vyšší trať tady, jo? Ty nemyslete, pičo, jsou kořeně pod tím, jak unda, vole. Hoj! A je aj prudká, vole. Ty pičo. A jej. Jo, pičo. Pičo. Hoj. Hoj. Očistím tě, jo, Braško? Jdem na to. O, do píče, mimo strom. Hoj, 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 hoj. Hoj. Tma je, moc toho nevidím. Píčo, tady je to prudké. Uf, je to tam. Je to tam. Hoj, hoj, hoj. Tady kořeně. Píčo. Mrdat cecky. O, píčo. Kunda. Kořeně. Pičo, tady máme do potoka taky sjest. Už jsme u konce tratě. Mám ho hecnout, jo, Brašku? Ty pičo, ale. Hoj, hoj, hoj. No pojď, Kubine. Pojď. Pojď. Jo. Jo, jo, potoky, pičo, potoky, potoky potně. Os, os. Ne. Tak to byl, pičo, nás lekal, sněh padá, noční downhill, os. Měj se krásně. A jezdí na kole. Oj.